Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsme se vydali na LEGO výstavu na Vysoké škole báňské. Chtěl bych v tomhle videu zmínit vlastně pár věcí hnedka na začátku. Takže první věc bude ta, že tohle video vlastně nebylo sponzorované LEGem ani vlastně žádnou značkou nebo něco takového. A za druhé, pokud někoho vidíte vlastně ve videu prostě jeho tvář, tak máme povolení s tím to natáčet, protože na té akci je to prostě povolené a určitě můžete dát like a odběr. A teďka vám ukážu vlastně pár těch LEGO setů. Jako teďka tady můžete vidět pár jako záběrů, ale mně se třeba hodně líbilo vlastně LEGO Star Wars. Udělal jsem si tam vlastně i takovou fotku, teďka to uvidíte na jednom videu. Je tam prostě úplně takové úplně velký brutální set, je to fakt podle mě docela hezké jako. Je to z druhého dílu Star Wars, tady z druhé epizody, tady to teďka vidíte tady. Je to fakt jako podle mě super, tady máte fotku. A jako by, takže tak, hele. A no, co bych vám ještě řekl. Chtěl jsem vlastně tady ještě koupit jakoby jeden LEGO set, ale chtěl jsem vlastně koupit Minecraft, ale ten tam nebyl. Takže jsem musel ještě jít do dalšího obchodu. A vlastně asi tak v polovině nebo něco takového, tak jsem si chtěl dát nějaké pití, takže jsem se ho dal. Jo, a co vám na to tak maximálně řeknu? Je tady fakt jakože hodně cool věcí, jo. A takže tak, jako doufám, že se vám vlastně video bude líbit trošičku, jako tohle je takové menší video, ale hodilo by se, kdybyste dali like, odběr, protože tohle video vážně není sponzorované a fakt by se to mi hodilo, protože stačí jenom 5 odběratelů a bude mít 60 odběratelů. A vlastně bych chtěl říct, že tady tohle je takový speciálek za 50 odběratelů. Co já ještě dodám je to, že podle mě docela cool experience, jako fakt hezký, jako to tady bylo. Podle mě fakt jako akce fakt jako super. Jo, byl jsem tam i na hot doga nebo párek rohlíku. Jak tomu říkáte vy prostě, nevím, je to jedno, jako na Ostraváka, docela dobrý. Jo a tady jsou ještě QR kody nějakých lidí, kteří tam měli nějaké stavebnice na Instagram. Jo a jdem to postavit. OK, tak to už bychom měli tady postavený. Podle mě ten set vypadá fakt jakože hezky, třeba tady tohle je jakoby úplně krásné dílo, víte co? A jsou tady 2 prasata, tady 3, ještě tady je Pigman, ale to vůbec nevadí. Ještě tady je potom včelka a tady ta postavička, docela cool, tady je farma, jo. Ale já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, to bude vše z dnešního videa. Tak já se s váma loučím, tak čau!